Plus to jen ještě technická. Až mě dotáhnu toho elementála dolů, tak mám se vrátit zpátky k bossovi, nebo tam mám zůstat? Ne, ty se postavíš tu, Karexi, tu, kde jsou tanga, tu budeš stojiť a stať, a keď přijde infernál, tak si ho vezmeš. Laníšek už se připrav. Healuj tě Laníška, Karexi se postav. A vždycky ho doneseš jakoby to, a pak se asi stupneš tam, aby si nedostával ty rány od toho mentála. Jo. Dobré. A nesmíš stať pri Teovi, jo, potom. Že bude ti dostávat obidva. A cirkujte. Už je pri tebe Yggdrasil? Vidí mě někdo po menu? Ne. Extra. Jo, já nehealuju, mám zredukovaný ten heal, jo, takže ty vole, ty nebudu plýtovat manu. Furt mě nikdo nevidí. Nesmíte stať pri sebe, jinak dostanete zredukovaný heal všetci, chápete? Infernál půl minuty. No, Infernál už je dole, zabili ho stráže, super. Za full damage do bossa. A prosím vás, ranžetka, nesolujte bossa, jo? Ty riadne rány dostal. A Melaníšek heal. Na půl toho Leníška. Super. No počkej, já prehodím tým. Sahre, odpal tam BL-ko. Neberu. Sahre BL, super. Začal super, ľudia, začal super. A to Jara ho tam prvé BL-ko. Kofiho nej sa rýchle. Reskombat na Kofiho. Já mu ho ráno jsem vedle. Dobrý. Pojďte ranžetka zabít Infernál. Kofi, chcípni, vole. Teďkon BL-ko. Ranžetka do Infernálu. Pavlo, tady to mám lepší díl. Zvěrám tě. Yes, přesně tak. Ranžetka do Infernála, pojďme. Nevidím to, Tak ty jsi slepý, protože lítají dva. No až teraz. Jen aby. To BL-ko, prosím. A Menotep. To Jara. Super. Pěkný. Generuj prosím na Kofi. Kovalský dohylovat. Měl dohylovat. Karex, nemáš onu innervačku na Kovalskýho? Co? Na Kovalu? Čekaj. Jo. Hazi to už a ty se pal. Maši dám. Jo. Hazi. To je pauze, jo. Ne. No tak. Ovík. To bude zbyt. Ťahaj to, rychle ťahaj to. Ťahaj to od nás, lebo nás to zabije. A už nehaďte nič. Nemám mánu. Pěkný, super, je dole. Super. Je tam pilárka a šoudy. Pěkný loot. Fakt pěkný. Pilárka, ty vole.